Ahoj, já jsem Gergon a vítám vás u dalšího Minecraftu. Se svojí družinou začínáme velmi brzo hrát Waterdeep Dragon Heist. Tohle fantastický dobrodružství, na který jsem nedávno točil recenzi, takže pokud jste neviděli, tak na to klidně mrkněte. Pokud teda nejste hráči, který byste to dobrodružství chtěli zahrát. A v hlubině je hned úvodní scéna v jedné velmi známý a zajímavý lokaci. A je to hospoda Zející portál, Yawning Portal. Je to místo, které můžete znát z některých dobrodružství, celá antologie dobrodružství, příruček se jmenuje Příběhy ze Zejícího portálu. Odehrává se tam tato úvodní scéna, je to prostě známý místo, je to něco jako kdybyste v Pánovi prstenu měli hospodu skákavýho poníka. Prostě taková typická lokace, kam se v hlubině velmi často chodí. A ne, že by byla úplně podstatná ta úvodní scéna, nebo že by se tam toho dělo hodně. Nicméně, jak říkám, je to zajímavá lokace, známá lokace a hrozně rád bych ji měl jako model. Takže jsem se rozhodl, což už jste asi pochopili vzhledem k tomu, že jsme v Minecraftu, že budu vyrábět model hospody Zející portál. Nemám na to úplně moc času, mám asi týden, než budeme hrát s družinou tohle první úvodní dobrodružství. Takže to bude docela nabitý. Každopádně začal jsem jednoduše, našel jsem si mapu Zejícího portálu. Vytisknul jsem si ji. A na internetu jich můžete najít spoustu. A hrozně mě mrzí, že jsem nesehnal ke koupi opravdu papírovou mapu, kterou asi v nějaké době prodávali. Možná k nějaký 4. edici si myslím D&Dčka. Kde tahle mapa fakt byla taková ta rozkládací velká mapa 1:1. Protože ta by se mi fakt líbila. Takže tu jsem bohužel už nesehnal. Myslím si, že nebude k dostání. A tak nezbývá nic jiného, než si vyrobit model. Mají to tady přímo na tom obrázku, který jsem našel rozdělený podle abecedy a podle čísel. Takže nějakých 29 čtverečků na šířku a od Ačka do Učka spočítal jsem to na 20 čtverečků sáhů na výšku. Což znamená, spočítal jsem to podle centimetrů a našel jsem takovouhle nějakou starou krabici. Je to od nějaký skříně, jo, nějaký šuple nebo něco, prostě v tom byly nějaký dřevěný desky. Takže jsem našel nějakou takovouhle bednu. Když jsem to změřil, zjistil jsem, že skoro přesně odpovídá tomu, co potřebuju. Takže jsem ji jenom drobně seříznul. Volala, kouzlo filmu. Takhle se dělá filmový střih a už to je hotový. Takže jsem si seříznul správný rozměr tohodle a rovnou jsem to podle tohohle obrázku načtverečkoval na jednotlivý sáhy, na palcovou mřížku a nakreslil jsem tam obrys ty hospody. Takže zase filmové kouzlo, voila. Ups. Tak. Takže tady mám nakreslený Zející portál, tady je ten vstup dolů do podzemí, tady je bar, několik vchodů a prostě mělo by to odpovídat takhle tomu obrázku rozměrově, aby se na tom dalo hrát. Je to super rozměr, chtěl bych takhle udělat celý ten dům, respektive první patro, teda protože on je více patrovej, ale v horní patra dělat nebudu. Důležitý je pro mě to spodní a krásně se mi vejde do našeho prostoru herního stolu. Tak, tohle jsem udělal, než jsem vůbec zapnul tohle video, protože tam asi není nic, co byste potřebovali ukazovat. Prostě jsem uříznul karton a namaloval na něj čtverečky a některé ty čtverečky jsem obtáhnul silnější fixou. To zvládnete taky. A já si myslím, že zvládnete i to ostatní, do čeho se pustím. V tuhle chvíli si nejsem vůbec jistý, jak budu dělat co další. Tak, nakonec jsem se rozhodnul, že to udělám z nějakého polystyrenu takového slabého, tu podlahu, protože se s tím dobře pracuje, dají se do toho hezky vyrejt ty čtverečky, je celá ta palcová mřížka a myslím, že jsem zbytečně kreslil tu hospodu na ten podklad, že to stejně překryju teďka tímhle a musel jsem to znova překreslit i na to a myslím si, že to možná budu překreslovat znova, až to natřu na hnido na podlahu. Ale aspoň budu znát perfektně celou hospodu u Zejícího portálu. Tak, využil jsem tenhle polystyren a na stěny, na zdi jsem se rozhodl, že využiju zbytky po něčem jiným. Někde jsem řezal nějaký kousky, nějaký čtverečky na ten skládací dungeon, na ty podklady.
a zbyla mi z toho hromada těch odřezků. Tak jsem se rozhodl, že z nich udělám prostě stěny okolo. Protože to jsou čtverečky, které fungují, které na sebe navazují a ze kterých by měli udělat bez problémů celý ten prostor. Jo, uvidím, jak je budu ještě muset nařezávat. Každopádně z jedné strany jsou blbě texturovaný, takže přichází na řadu opět moje oblíbená řezačka, která mi ušetří a usnadní spoustu práce a z ní odříznu, nebo díky ní odříznu tuhle zadní texturovanou věc, protože kdybych to lepil třeba na něco, tak mě ta textura na té druhé straně nevadí, ale protože to tady bude stát jako stěna, tak bych rád, aby vypadala dobře z obou dvou stran. Takže odříznout tyhle ty zadní texturované části a potom natexturovat Smen Cobblestone. Můžete to sehnat na Imagu, na fantasy obchodu, dneska už se jmenuje Imago, takže zaměřte na Imago a tam se dají koupit tyhle ty parádní válečky, prosklený, pevný a fungují naprosto fantasticky. Když pak vezmete nějaký polystyren, na měkčí materiál to funguje ještě mnohem líp, ale na tomhle polystyrenu by to mělo fungovat taky, nebo na tom XPS-ku. Prostě to přejedu, hop, potom z druhé strany to samý, pěkně zatlačit a vytvoří se tam krásná kamenná textura. Teďka na tom foťáku to nejspíš vůbec neuvidíte, zkusím vám to donést blíž, ale každopádně, když se tam pak vezme nějaký brush, jo, už vidíte, takováhle krásná kamenná textura. A když to pak vezme nějakým brushem a ještě vošem, tak by ty kamínky mohly krásně vystoupit do popředí a byly by z toho hezký kamenný stěny zejícího portálu. Takže čtverečků tady je spousta a jdeme na to. Takže pokrok máme, tohle jsem přilepil teda napevno, zející portál a deskičky jsem si nařezal na ty jednotlivé slabé kousky, pak jsem je tím válečkem otexturoval a ještě jsem se rozhodl, že se říznu na výšku 2 sáhů, protože ty 3sáhové stěny byly hrozně vysoký a těžko by se tam s figurkama manipulovalo. Takže mám tady hromadu těch 2sáhových stěn a teďka se pokusím to prostě nalepit všude okolo a budu doufat, že to nebude vypadat úplně blbě, že to nebude padat. Takže jsem ve stavu, kdy tady mám nalepený všechny zdi okolo, v podstatě po těch malých kouskách, vždycky jenom tavným lepidlem, hezky na spodek a nalepit tam, kam je potřeba. A narazil jsem na jeden, ne problém, ale něco, co se mi moc nelíbí. Jak je to dělané z těch jednotlivých plošek, tak vidíte, že tady je naprosto jasně vidět, kde se to dělí ty jednotlivé destičky, což nepůsobí jako jednotná dlouhá stěna. Nicméně, všecko špatný je k něčemu dobrý, protože mi to přivedlo ke skvělému nápadu. Já jsem zapátral ve své krabici zbytků a našel jsem tady zase takovýhle odřezky. Jsou takovýhle hubený, slabý odřezky, který už kdysi dávno jsem si říkal, že by z nich byly nějaký skvělý trámy do budoucna a že se jednou budou hodit. A dneska přišla ta chvíle. Dneska přišla ta chvíle, takže jsem si naměřil vejšku tady toho, ty zdi od tohohle spodku. A v tuhle chvíli já z těch malých potvor jsem si nařezal na řezačce, už tam nevidíte, ale tady mám řezačku. Takže tady na řezačce jsem si nařezal potřebný počet těch kousků a tím, že zase tavným lepidlem jsem na straně a na spodek to nalepím tady na ty přechody, tak za první tam, kde se to trošku rozděluje, je to třeba vychýlený, tak to spojím dohromady. A za druhý si myslím, že to bude vypadat zajímavějc a mnohem líp celý ten interiér i exteriér. Udělám to pak i zvenku, protože v tuhle chvíli si myslím, že to je prostě jednolitá plochá kamenná stěna, která není úplně zajímavá. Ale ve chvíli, kdy sem nalepím tyhle trámy a pak až nabarvím šedý stěny a tam pak dřevěný trámy, které rozdělují ty jednotlivé části, vždycky po těch pár sázích, tak si myslím, že ten interiér bude mnohem zajímavější, celá ta konstrukce bude mnohem pevnější,
bude rozbitá ta jednolitá holá plocha, bude rozbitá i ta barva, že celá ta plocha nebude prostě ta stěna jenom šedivá, kamenná, ale že tam budou rozdělovat ty dřevěné trámky a mám z toho fakt radost. Myslím, že tenhle nápad je super a že zarovná spoustu těchto nerovností a že bude vypadat zajímavě tady v různých rozích tenhle trám a že prostě z toho nakonec vznikne něco skvělého, který ten prostor uvnitř udělá mnohem hezčí a mnohem zajímavější. Tak jak na trámky. Tuhle XPS formičku zase tady je textura, která se mi nelíbí, nicméně bude na té straně, která bude přilepená ke zdi, takže mě tam vůbec nevadí. Ale já bych rád měl texturu nějakého dřeva i na těch trámcích. Takže jsem tady vzal takovýhle obyčejný ocelový kartáč a nebudu tam dělat nějaký složitý zářezy, jednolitý, jen tak jako postupně. To mi přijde zbytečný na takhle velký model, takže vezmu jednoduše ten kartáč a prostě s ním přejedu po tom trámku. A ty ocelové dráty tam udělají zářezy, které jak na dálku nevidíte, oni ani moc na blízko nejsou vidět, ale věřím tomu, že jakmile se to pak natře na černo, potom brašem na hnědo a pak se tam udělá ještě nějaký světlý okraje a černý voš, který zateče do těch spár, takže to bude vážně vypadat jako dřevěný trámy, který tady drží u ty zdi, podpírají stěny a podpírají i dejme tomu nějaký strop. Tak jo, trámy jsou na místech. Myslím si, že to vypadá skvěle. A mi to pomohlo zpevnit všechny tyhle třeba samostatné stěny. Ještě dalším podpůrným trámem. Ne všude to úplně šlo, ne všude jsem to tam chtěl cpát, do těchto úzkých chodbiček jsem třeba další trámy necpal, abych to tam úplně nezablokoval. Ale takhle celkově vizuálně je to všechno mnohem pevnější, bytelnější, vydrží to a vypadá to mnohem líp. Na některé místa jsem trámy teda nedával, třeba sem, protože jsem chci dát schody. A teďka, než to budu celý natírat černou, tak potřebuji dodělat ještě ten prostředek toho portálu. Základní model zejícího portálu je hotový. Mám tady podlahu ve tvaru hospody, mám tady všechny stěny vystužený trámama a nesmí tam chybět samozřejmě i samotný portál do podhůří. Proříznul jsem to normálně skrz, původně jsem přemýšlel, že tam třeba nechám jako natřeno jenom černou barvou, ale říkal jsem si, že ta díra dolů bude mnohem lepší do budoucna, kdybychom někdy hráli třeba příběhy ze zejícího portálu nebo potom Dungeon of Mad Mage, tak by bylo fajn mít portál někde ve vzduchu a moct opravdu ty figurky spustit dolů do toho podhůří, ve kterém budou hrát. Ale to je jen taková myšlenka velmi, velmi vzdálená do budoucna. Takže vidíte, že jsem s tím docela pohnul, že tady máme nabarvené stěny. Ta kamenná textura tam vypadá naprosto fantasticky, musím říct. Třeba tam, kde se povedla úplně čistě. A máme taky natřenou podlahu, kde krásnou texturu těch podlouhlých prken dělá právě ten podklad, který jsem proto zvolil. A ty trámy okolo vypadají taky skvěle teda. Ty vyšly mnohem líp, než jsem myslel. To fakt vypadá jako krásná textura dřeva, pak na nějakých fotkách chodíte zblízka, pokud to teďka nevidíte. Natřel jsem hnědě i ten podklad okolo, to z toho prostého důvodu, že tam pak budou nějaký kameny, tráva a podobně, takže ve spodu by měla být hlína, kdyby to tam někde prosvítalo skrz. Takže jsem chtěl hnědej podklad ve spod. A teďka tady beru nějakou okrovou barvu, kterou sem dám. A pomocí okrové barvy udělám, trámy nechám tak, jak jsou, ty ztrácí, ale pomocí tyhle okrové barvy bych rád udělal trošku texturu toho dřeva, po kterém se chodí, po kterém se šlape. Nemyslím vyloženě texturu jako texturu, ale myslím, že takovým tím klasickým tapováním se tam udělají nějaký fleky, protože vždycky je dobrý, když ty plochy trošku něčím rozbijete. Jo? I když to třeba není na první pohled zřetelný a jasný,
tak není to prostě jednolitá barva, ale je to víc vrstev a to je něco, co tomu prostě dodává hloubku. Proto spousta obrázků, který třeba malujete, nebo modelů, nebo něčeho, tak působí takovým plochým dojmem. V případě, že tam je třeba jenom jedna vrstva barvy, maximálně světlo-stín, ale velmi často je potřeba tam dodat právě i tuhle texturovací vrstvu, která to udělá trošku zajímavější a trošku takový živější, reálnější. Takže základní terén mám hotovej. Chápu sice, že zající portál je uprostřed hlubiny, takže by okolí mělo být nějaká kamenná dlažba nebo něco takového. Ale já jsem se rozhodl, že tam udělám fakt zelenou trávu, kameny zelenou trávu, protože potřebuji do tohohle modelu dostat trošku nějakých živějších barev. A o to se bude odvíjet i vnitřek toho portálu, protože v tuhle chvíli vidíte, že to je takový vybledlý. A když jsem tam narovnal ten nábytek, abych si to vyzkoušel, tak tam je hodně tmavý nábytek, takže potřebuji to trošku rozsvítit barvama. Chybí mi tady několik věcí. Za prvý, tady nahoře někde by mělo být takový pódium, jak jste viděli pro zpěváka, tak tam bych chtěl udělat nějakou červenou látku, která to trošku prosvítí jako oponu, která tam bude dělat nějaký jako umělecký prostor, což by mohlo být zajímavý. A sem dolů, do tohohle rohu, tak tady podle obrázku patří krb. A já jeden krb mám, takže tam nahoru jsem dal prostě takový statický krb, prostě model, ale sem dolů bych chtěl vyrobit krb tady z ty svíčky, který se dají koupit velmi levně, protože ta se dá rozsvítit a krásně bliká takovým oranžovým světlem. Nevím, jestli teďka vidět vůči tomu světlu, který tady mám, ale každopádně problikává jako oheň a rád bych tu svíčku sem dal do rohu nebo takhle na stojáka a prostě z ní udělal nějaký krb tady místní, který by hořel a měl by být i oddělávací, aby se dal případně jindy dát někam jinam. Takže mám tady zase nějaký zbytky z jiných projektů, takže tady zkusím vyrobit krb do rohu. A potom mě ještě napadlo některé tyhle ty stěny, co jsou okolo, jsou takový šedý holí, tak třeba za bar a podobně vzít nějaký kus starého papíru, jakože pergamen, a nalepit tam třeba nějaký jídelní lístky nebo něco v tomhle způsobu, v tomhle stylu, aby to trošku osvěžilo ten prostor a hlavně cokoliv, co budu malovat dalšího, nějaký lahve s vínem, talíře, nějaký další postavičky, mám nějakou tanečnici, mám servírku, tak to zkusím všechno udělat v takových pestrých barvách, abych sem do toho prostoru opravdu dostal barvu a světlo. Tak, zatím jsem jenom z nějakých zbytků kamene tady udělal takovouhle konstrukci rychlou s vyříznutou dírou ve spod. Ze svíčky jsem udělal ten vršek, aby zůstala jenom takováhle svíčka. A v tuhle chvíli, když se to zapne a strčí dovnitř na spodek, tak z toho vzniká docela pěkné světlo v krbu. Tak, tuhle chvíli už je hospoda tak nějak zabydlená. V záběru to ještě úplně nevidíte, ale to je překvapení na závěr. Nicméně potřebuji sem další věci. Krb jsem udělal, ještě tam chybí nějaká ta opona plagáty, ale tohle je portál, kterým se dá spustit do hloubky, do podhůří. Je to obrovská hluboká studna. A potřebuji tady nějaké zařízení, díky kterým by se mohly spouštět. Takže jsem si tady uříznul nějaký kousky tohodle, XPSky, pár těch drobností a vyrobím si tady takový zařízení, díky kterému by mohli hrdinové cestovat dolů do hloubky. Tak, koupil jsem si tady hromadu těch věcí. V železářství nebo nějakých spojovacích materiálech, prostě jakouhle drobotinu a zkusím z toho vyrobit spouštěcí šibenici.
musím říct, že teda kombinace XPS formy, teda formy foam, XPS-kový pěny polystyrénu a ocelového kartáče, potom s barvou, s brašováním, dělá vážně fantastickou teda texturu dřeva. To vypadá úplně parádně. Tohle fakt vypadá jak nějaký starý trámy. A v podstatě tohle je systém, který můžete klidně udělat nějakou šibenici, akorát v poněkud menším měřítku. Tak jsem zvolil od Army Painteru Quick Shader, ale vybral jsem Flash Wash, co by mělo být normálně jako pleťovka na tělo, funguje fantasticky na tělo, na pleťové barvy, dělá krásně opálený barbary a podobné věci, ale na to dřevo byla taky pecková, nebo peckovej tenhle wash, takže máme hotovou takovouhle krásnou šibenici. No a teď už stačí jenom dodělat. Dodělat, takže mám tady takovýhle háček, co jsem koupil. Ten našroubuju někam sem. Tak, zarazit a našroubovat. Protože tam samozřejmě potřebujeme mít nějaký lano, kterým budeme dobrodruhy spouštět dolů do podhůří. Takže teď už máme toto. Tady nějaký starý motous bude předstírat, že je lano. Tak, tady mám kus nějakého starého texturovaného papíru. Tak z toho udělám nějaký ty plagáty a pergameny na stěny zejícího portálu. Tak, tady se mi konec ztrácí ve studni. A když bude konec světlej, tak to bude uříznutý. Takže jsem si řekl, že zkusím ten konec namočit tady do černého shaderu. Což znamená, že ten konec bude postupně tmavnout. A když bude konec postupně tmavnout, tak to bude vypadat jako, že se ztrácí někde ve tmě. Doufám. Možná taky ne. Ale když tam pak bude černý podklad, tak tímhle způsobem by se mohlo zařídit, že to bude vypadat, že se ztrácí ve tmě a není to tak natvrdo uříznutý. Je to jen taková perlička, ale v detailech jsou pak tyhle ty efekty nejlepší. A v rohu pódium pro zpěváka a tanečnici. Je to tady na laně, takže se dá zatahovat a roztahovat celá opona, která tady tvoří zákulisí. Tohle to není praktický, ale z obou stran se dá zatáhnout třeba do rohu. A pódium se dá samozřejmě oddělat. Je rozkládací celý, takže tady může být i bez pódia, kdyby bylo moc vysoký. Jenom nějaké představení. Třeba taneční. Tak, musí teda celý zatáhnout do rohu. Celá opona. To je jako v divadlech. Prostě to můžete mít stažený, nebo to pro vystupující roztáhnout, aby tam měli nějaký zázemí, bardi a tanečnice a případně se dá ze skladu vytáhnout takzvaný praktikáble a postavit tam celé pódium. A tímhle, jestli se snad nepletu, tak by měl být zející portál v tuhle chvíli kompletně hotový. Takže vydržte si na závěrečné odhalení. Já to tady ještě jenom doskládám. Mezitím poděkuju všem patronům na Patreonu nebo na startovači, podle toho, kde mě podporujete. Díky vám můžu zkoušet takovéhle věci. A protože je můžu zkoušet, tak je pak můžu taky natočit, předvádět. A vy vidíte, co a jak se dá vyrobit a udělat. A pak se nebojte a vytvořte si to ještě sami doma, protože si myslím, že nějaká takováhle šikovná hospůdka se vždycky hodí. Tam se stejně zadává nejvíc questů. No a my se jdeme podívat na závěrečný výsledek.